OK, takže vítejte u mého našeho unboxingu. Tentokrát... Ano, je to tam? Ano, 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 já to jenom... Tentokrát na... Na... Máte to v nadpisu videa, tak si to přečtěte, nebuďte líní. No, takže co tady máme? Pepřový spray, ano, ten mi bude celkem k ničemu. Neu, co znamená nový. Je to tady německý, můžete si to stopnout a přečíst. Ale to si nikdo nedělá. No a dál tady mám frakturu letky, kterou nepotřebuju. Tak. Dál tady máme ano, boxer. Je to především na film nějaký, když budu dělat třeba GTA Online, teda houby GTA Online. GTA 5 live, nebo prostě živě, tak prostě se to bude hodit. Ale jako jiného normálního života by se to možná hodilo, protože to dává fakt velkou ránu, nějak 3 až 5, no 5 ne, ale 3 až 4 krát silnější rána než normální. A líbí se mi to stříbené provedení, že se to leskne. Promiňte za horší osvětlení, ale v této chvíli mám fakt špatné podmínky. A jako poslední věc, co budeme dneska unboxingovat, je tahle. Jo, přesně, ano, zaostřilo to krásně, když je to takový šunt, ta kamera, ano, tak to vydám. Sice se mi moc nelíbí tady tohle, je tady napsané police using, takže to už používají policajti, police, a prostě je to obušek. Tady se to vytáhne, já vám teda vytáhnu, nechci tady nic rozbit, teda to mimo kameru teda. A nějak to vypadá takhle. No, fuck, to vypadá fucking, jo tak nějak. Vysunuté, paráda. Když to chcete zasunout, musíte o zem, protože máte tady k tohle. To je na to, abyste to mohli o zem jebnout, aby vám to prostě nerozbilo něco jiného. Zaostří zmrdé. Jo. Prostě, aby to jste mohli o tu zem s tím kebnout a aby to prostě, aby se to prostě dalo zpátky srolovalo, nebo jak to mám říct. Neviděl jsem vůbec ten unboxing žádný v Česku. Ani nebo nikde prostě na nějaký ten, jinak je to prostě steel, ocel, obchod máte v popisku videa, je to dost silné, je to steel, prostě ocel a je to prostě super, ten pepřový spray má dosah 3 až 5 metrů a je to celkem dobré jako jo, ale spíš tak pro holky nebo pro někoho takého a sice to používají to hlavně Američani, ale je to z Německa. Což je 50, je to 40 mm, teda milimetrů, mililitrů. Je to hořlavé, jako to je jasné asi. Spray to defense, spray na obranu. Takže dnes jsme unboxingovali tuhle parádní obušku, ano, tuhle parádní obušku, ne, tenhle normální obušek, parádní, policajský. Sice jsem si chtěl koupit ten, co není policajský, ale když už to bylo tohle ve slavě všechno za 250 Kč, tak jsem si to zrovna koupil. Budu se mi to hodit do těch všelijakých filmů, nebo něco takého prostě. A tady máme teda tohle, ten boxer a spray, yeah. Takže to natočím. A já to teda s tím kebnu o zem. Ano, a je to zpátky, ha. Takže, dnes jsme unboxovali tyhle tři věci. Pokud chcete, dejte like, pokud nechcete, dejte dislike. Mně to jedno, hlavně, že jste se podívali na tohle video, za což vám děkuju. Takže tady máme k tomu ten parádní takový case, že jo, tak to tam dáme. A takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte na like. A pokud se vám nelíbilo, samozřejmě dislike, mě to jedno. A pokud chcete teda sledovat moje další videa, tak dejte subscribe nebo odběr. A já se s vámi budu teda těšit na další video, takže nazdar, vítají, kule chytají. Tento týden bude ještě jeden unboxing. A to se překvapte ještě, co to bude. A mějte se teda suprově a čau.